k našim kamerám. Hosté budou mít žlutá trička, modré trenýrky, tedy barvy dresů, které nám připomínají třeba z Union Teplice. No a Sigma teď na vašich obrazovkách zmizela vpravo. Z monitoru nastupuje v černých trenýrkách a jinak fialovo-oranžové kombinaci. Hlavním rozhodčím zápasu je Adrian Orumboju z Rumunska, kterému asistují Sorban Neskolesku, ten bude blíže k nám a naproti na té protilehlé straně další Rumun Jon Velea. Ovšem je třeba ještě připomenout, že delegátem UEFA je Luigi Agnolin z Itálie a to je zajímavá postava, protože jsme ji také viděli na mistrovství světa v Itálii, kde tento muž rozhodoval. Opět si kamera vybírá Šindeláře, který podal na půdě soupeře vynikající výkon už třeba tím, že dal 2 branky, tu třetí Serber. No a já vám prozradím, že na tomto skvělém výkonu Šindeláře jej kontaktovali, nebo lépe řečeno projevili o jeho službě zájem právě na britských ostrovech, dokonce zástupci samého Evertonu. Takže kdo ví, jak se do budoucna s tím fotbalistou dopadne s hráčem, který se prosadil právě tady v Olomouci, když předtím třeba Bohemians tak výraznou formu neměl. My jsme se dívali na irskou lavičku. Dá se říci, že nejvyšší muž na ní bude John trenér a tam ten šedivý muž v kožené bundě úplně nejdále od naší kamery, to je Karel Brickner. Zajímavé je, že Karel Brickner si se mnou i s kolegou Stanislavem Hraběm z gólu sedl před zápasem, to nebývá zvykem, že by trenéři hovořili s novináři a sdělil, víte, po těch letech ukopaném, spíše takovéto povídání před zápasem uklidňuje. No, každopádně utkání začalo výkopem finských fotbalistů, kteří hrají na vašich obrazovkách zprava doleva, to už jste pochopili. Začalo utkání Sigma Olomouc, SC Bangor, odveta poháru UEFA, zatím 0-0. Tak si se dostal k níči na chviličku, ale už Olomouc, konkrétně Hanus, a my si můžeme říct sestavy, nebo kolektivů,